vás zdravím u dalšího videa. Toho portálu Okio. Bude. Portálu či na YouTube kanálu Čivík.cz. Jedná se o viral video z kamionu, kdy jsme ve Slovinsku. A nacházíme se před městem Bled, nebo pravděpodobně město Bled se to jmenuje, a podíváme se na jezero Bled a na Bledský hrad, který uvidíme nad jezerem chvíli, doufám teda. Že video nebude nějak dlouhé. Pokud se vám bude líbit, dejte like, případně odběr. Budu jenom rád, je to zdarma. A já vás vítám teda v obci Bled. Kdy jsme do ní právě byli. Třeba pomalu, protože tady je natáčka docela příjemná. My si potřebujeme trochu najet. Chceme to tady brát úplně těma kolama po tom chodníku, po tom obrubníku. Tak, tady objedeme tady ten hotel. No a už vlastně tady po levé straně jakoby je jezero za tady těma tím to říct, prostě oborou, stromama, prostě nějakým tady parkem, no, je tedy to jezero, které my za chvíli uvidíme a pojedeme kolem něj vlastně opačným směrem, než bylo minulé video, které to se jmenovalo Slovinsko. Když sami vidíte, jsou tady normálně lidi, tady nábřeží, normálně se tady dá koupat, tady jsou zaparkované rodičky, takže se tam dá normálně jezdit na lodičkách. Na těch lodičkách se dá dojet, prosím pěkně, na ostrov, na kterém je hostel. No. Pravděpodobně se tam dá konají svatby, nejspíš asi nevím, nejsem si jistý. Já jsem tam nikdy nebyl, jo, na tom ostrově. Takže pomalu, jo, tady hezky najedeme takhle v cestě kolo toho jezera. Jedeme okolo toho jezera, který jde vidět. Jo, jsou tady vlastně takové domečky krásné, baráky, staré prostě vily, které jsou přidělány na hotely. No a na nádherný hrad, který máme přímo před náma. Jo. Pohled na ten hrad byl chvilku. Dádu jsou kopce, jo, nad nima jsou mraky. A momentálně je tam nahoře mlha, jo? Takže toho moc vidět není nahoře, kopce nejsou vidět celé, což je škoda. Tady máme podjezd, musíme patrně, protože potřebujeme si trošku najet na prostředka. Jo, nahoře jdeme po kraju, přece jenom jsme vysoký. Tak, dobré. A stále jedeme kolem toho jezera, jo. Prosvítá tady prostě voda. Takže je tady prostě spoustu lidí, jak vidíte. Spoustu turistů. Je to opravdu turistická lokace. Velmi vyhlášená.
a je to tu krásné. Jo, tady jsou zase další hotely, ty jsou přímo stavěny jako hotely. Tady je hotel Jadran, vlevo je hotel Toplice. No a my teda za chvíli ten vlet pustíme, tak tady musíme pustit teda chodce, takže pustíme je přes přechod. A budeme pokračovat dál, jo? Tak. Tady si vyjedeme do kopce. Jo, tady je taková obchodní čtvrť, tady kavárny, jo, jsou tady nějaké obchody, nějaký koktejl bar, jo, turistický centrum, grill, takže nějaká restaurace. Musíme pomalu, protože je tady jenom do toho kopce na těch polech. Takže se před nimi dostaneme, tady taky mají nějaký ohýnek, takže taky nějakým způsobem prostě asi opíkají maso. A jdou doprava, což je super, to hrozně pomůže. A můžeme pokračovat rovnou, že červenou, takže žádné spěchání nebude. No a docela se nám tu zatáhlo, takže to vypadá, že možná bude i pršet. To nevím. Ale musíme stejně počkat na gostinice neboli hospoda, gostilna. Takže hostinec, podle mě český bych to složil. Opět cyklisti, tady prostě jezděj, hodně na kolech, s tím, že tady mají i cyklostezky. Tady teda cyklostezka zrovna asi není, nebo je někde bokem, nevím. Nicméně potom pokračuje tam dole dál pokračující cyklostezka, takže musíme to vydržet. No a za chvíli vlastně budeme na konci ledu, takže video ukončíme. No, to má smysl. Tady něco vysílat dvakrát. Je to prostě video, je za video pred ve Slovinsku, takže to bude prostě let. Tak tady už mají tu stezku pro cyklisty, tak to je super, takže můžeme normálně jet. A oni tady mají vlastně podjezd pod, to, pod tím dluhovým objezdem. A my pojedeme prostě normálně tady hezky po tom dluhovým objezdu. Doufám, že ho brzo dodělají. Aby to bylo hotové. Kompletní tady. To muselo se jezdit proti směrem. Tak. Musím se najet trošku. Vezmeme na druhou stranu. Je to jinde, výborně. A tady máme značku Plet. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, případně odběr, napište do komentářů. A zdarec!